Pavlínko! Bože, ty vole. Holky, já mám takový pocit, Petro, že Charlotte to tady nevydrží. No, tak běž, no. Krása. Ježiš, to je hrozný. Neřvi a vlez tam. Hele. A co to je? Ne, tak aby viděli, jaký vážení diváci, jo. Jak my jsme oblečení, jo, Petro. Ona není normální. Ty vole. Ty jste mě vzali na druhou spáč! To je otužilec z Prahy. Otužilec z Prahy, holky. To snad není pravda. No, no, Pavlínko. No, Petru, vypadá to krásně, holky. A já jsem ten blesk nemusela, že? Vlastně. Ne, tam ne. Tak šup! Tak šup, les tam! Dělej, hop! No, les. Jo. Jura jí vyvezl na to uši. Ne, počkej, to smete a hodí to tady do toho bince, dívej. To je no, tak. Ježišmarja, ve vodě se nechodí, ve vodě se plave, ty. Ty vole, mám zimní bundu, jaký vidí. Petro Nelo. Ježiš, mě kosa. Tohle až uvidí Axel. Jo, ona se pak natočila. Já se z toho zblázním. Ale neříkej. To snad není pravda. Co to je tady? Tady to ukazuje, že? Jak to jde? Jak dlouho, kolik filmuješ? 2 minuty. To už nám stačí, Pavlínka, co myslíš? Já si myslím taky vypne, ona řve, ty brďo. Stejně už tam byl. Tak jo, dobrý, čau. To mám.